V tomto okamžiku byl úvodní dost dětečního programu Laramie European Jockeys Cup Fillies and Mares. Rovina kategorie Listed na 1400 metrů odstartován Kobe hned po startu do čela dostihu, za ní na druhé pozici Living Calves, na třetí pak následuje Damnonia. Čtvrtá začíná dostih po 200 metrech Dangy a za ní pak je to na páté pozici Affinity, společně s ní také na vnější straně pole spolufavoritka Alf Konat, ta se ale teď posunula, respektive propadla na předposlední místo, pole uzavírá Holingova. Klisny jsou kilometr před cílem, nabíhají do lahovického oblouku, v čele dostihu pracuje Koby, na druhé pozici usadil Jaroslav Línek Living Colors, na třetí se posunula Manifor Dany 800 metrů do cíle, za Manifor Dany čtvrtá drží bariéru Damnonia, za ní je to pak na páté pozici Maruška, za Maruškou je šestá Alfkona a vzadu pole dvojice Affinity a Halingova. Klisty točí do cílové roviny, poslední 600 metrů do finiše, stále Koby v čele dostihu, vedle ní pak Living Colors na třetí pozici, Manifor Dany čtvrtá, Damnonia na pátém místě, Maruška z Něžku šestá Alfkona, posledních 350 metrů do cíle, slovenská Living Colors se dostává na úroveň Koby, ale Manifor Dany středem dráhy zrychluje a také favoritka Damnonia má dobrou pozici, posledních 200 metrů do cíle, teď je to Living Colors před Damnoniou a Manifor Dany na čtvrté pozici, stále ještě u bariéry Koby, posledních 100 metrů do cíle, Damnonia našla prostor, Christian Demuro rozbíjá svou klistnu, bude to Damnonia nebo Living Colors, Damnonia před Living Colors, Damnonia první, Living Colors druhá, na třetím místě Manifor Dany čtvrtá, Koby a pátá Alfkona. Viděli jsme první dostih dnešního programu Laramie European Jockeys Cup Fillies and Mares a poprvé skutečně mistrovský žokejský výkon Christiana Demura v sedle